Rozbil jsem to. Baby, ty jsi window shopper. Je dobře, proč vím? Ty jsi window shopper. Čau. Hele, já teda jedu hodit a já pak na 6. teda jedu na tu zvukovku. Mám někoho brát s sebou, nebo stačí, když vezmu Včko a techniku a už se tam dostanete pak? Protože ta bunda prostě, ona je naše ikonická věc, že jo? Ale ona je hrozně, oni už to moc nevyrábí. Jako záběrek ty zkoušíš a když s ní ven v pohodě, no. Jako, že bych s ní odešel? V pohodě záběr, no. Ok, musím vzít, no, tak je to. Já chci žornou odseknout vysačky a rachací na sebe. Moje obs jsou čísla, který platím DPHčka. Začal jsem za Cčko, ale teďka dominuju Ačko. No my jsme ready. Tak jo, tak kamo, dobrý, tak vidíme se tam, jo? Dáme kostky pak večer zase. Dáme hrozný kostky, kamo. Chci se zeptat, máme? Máme kostky? Nemám, a oni budou mít tady na nějaký kostky. Největší klapka. Do kamery. Jako bys dal gól, našel k té kameře jenom. Teď jo? I love money, baby. To bylo docela hard, Jo, dobrý záběr. To byl brutální